Taky to Pumpe Dirky Dvořáka.
No a ta dechová sekce s náma není, tak je to takový menší bomben Jirky Dvořáka. No a ten kluk za tou basovou kytarou, to není nikdo jiný než... Ne Karel Wagner, Jirka Dvořák! Všimněte si, že Jirka kromě toho, že je hezký, taky ještě taky pohybově nadanej. Jirko, figura A! Figura B! A jeho dominantní figura C! Jirka Dvořák! Naší party samozřejmě patří naše milovaná technika. Asistent zvuku Jirka Kratochvíl a mistr zvuku profesor doktor Tomáš Barták. Go ahead.